Lesy České republiky jsou nejvýznamnějším producentem dřevní hmoty jako trvale obnovitelné suroviny na našem území. Mezi velké zpracovatele dřeva v tuzemsku patří společnost Lenzing Biocel Paskov, moderní biorafinérie na výrobu viskózové buničiny. Pro výrobu buničiny je používáno smrkové dřevo, které se nedá využít pro pilařské zpracování na řezivo. Na začátku procesu je z něj připravena štěpka. V procesu vaření jsou následně ze štěpky odbourány látky způsobující její pevnost. Dalším vařením je získána čistá celulóza, která se zušlechťuje a za použití peroxidu vodíku a ozónu bělí. Po vysušení se řeže na archy, které se na balící lince lisují do balíků. V takovém stavu je viskózová buničina připravena jako vstupní materiál pro výrobu textilu, jehož vlastností je jemnost, splývavost či netvoření žmolků. Viskóza také slouží pro výrobu tzv. Umělého hedvábí.